portál Proti Prout dne 5.5.2021 uveřejnil článek s názvem Donald Trump signalizuje svůj návrat do politiky. Hraje čas pro něho. Biden vede USA k rozkladu. A co kabaretní hvězdy typu Megan? Stává se drsně svržený prezident modlou? Za totalitní diktatury možná už další volby v USA ani nebudou. Viktorie Nikifordová komentuje nové prohlášení Donalda Trumpa o návratu do velké politiky. Považuje jeho zvolení příštím prezidentem USA za reálné, ale ví, že lehké to mít nebude. Na 100% uvažuji o prezidentské kandidatuře a jsem si jistý, že uspějeme, řekl Donald Trump v novém rozhovoru. Bomba, nejlepší ze všech prezidentů, chybíš mi, explodovaly americké sociální sítě. Musí to udělat pro všechny normální muže a ženy na planetě. Tento poslední komentář dobře ilustruje názory Trumpistů. Ale tím Trump ještě oficiální oznámení o záměru kandidovat neučinil. Jak sám říká, nyní by takové rozhodnutí bylo předčasné. Ovlivnilo by to získávání finančních prostředků a další věci. Všechno je to, zdá se, šíleně obtížné. Celý ten systém získávání finančních prostředků, abych byl upřímný, zákony jsou strašně archaické a stupidní. Přeloženo do srozumitelného jazyka, Trump se obává, že pokud vstoupí do prezidentské volební kampaně příliš brzy, budou jeho sponzoři doslova roztrháni, zničí jim podnikání, budou je tahat po soudech nebo dokonce fyzicky zlikvidují. Nicméně již v srpnu na republikánské konvenci může Trump své ambice oficiálně oznámit. Stále příliš brzy. Podle amerických standardů nic zvláštního. Fakticky se začalo diskutovat o volbách v roce 2024 nad jejich méně podvodným uspořádáním a možnými kandidáty ještě před inaugurací nového prezidenta lidovými vrstvami Trumpistů přezdívaného Joe Sereš Biden. Sáskové kanceláře jsou již plné pohotovosti a přijímají sásky, kdo bude příštím prezidentem Spojených států. Po titulek Trump není žádný outsider. Prezident, který prohrál volby, je obvykle navždy vyloučen z boje o bílý dům. Standardně je mlčky považován za outsidera a jeho stranici ho už nehodlají oslovovat. Trumpův případ je však absolutně odlišný. On i miliony jeho příznivců se domnívají, že volby v roce 2020 poctivě vyhrál a získal více hlasů než kterýkoliv jiný úřadující prezident v historii. Někteří obzvláště odaní Trumpisté dokonce stále věří, že Trump dosáhl dohody s armádou, ta ho uznala jako svého vrchního velitele, prý stále vládne zemi z jistého bunkru a tandemu Biden-Harrisova ponechal jen nevýznamné záležitosti. Ve skutečnosti Trump pobývá v Mar a Lago na Floridě a velí tak maximálně nosičům holí na golfovém hřišti, ale podobné naivní legendy ukazují, jak moc jeho voliči věří ve svého podvodem odstraněného prezidenta. Pokud se Trump bude chtít vrátit, má opravdu reálnou šanci. I čas pracuje pro něho masivní propaganda demokratů a organizovaný teror Black Lives Matter děsivě doléhá na psychiku voličů. Nemluvě o tom, že již během prvních měsíců Bidenovy vlády se reálný život američanů nevýdaným tempem zhoršuje a to bez ohledu na jejich politickou orientaci. Potitulek Totální rozklad na jižní hranici zuří rozsáhlá migrační krize. Vedení země umožnilo vstup do USA všem nezletilým občanům Jižní a Latinské Ameriky a ti hromadně propadli americkému snu. Obyvatelé příhraničních států čelí nebývalému nárůstu kriminality. Státy v uvozovkách rezavého pásu ztratili poslední naději na obnovu pracovních míst. Biden zvyšuje daně, což znamená, že chudí budou platit ještě více, bohatí se uchýlí do Offshore a velké společnosti rychle vyvedou aktiva ze země. Masová nezaměstnanost se stane chronickou. Prezidentovi zelené iniciativy hrozí zničením ekonomik Texasu a dalších států produkujících ropu. Pokud budou uskutečněny, první věcí, která postihne domácnosti po celé zemi, bude bezprecedentní zdražení elektřiny a ta vyšroubuje ceny prakticky všeho. Země je zároveň rozdělená pokusy demokratů o prolomení druhého ústavního dodatku práva Američanů nosit zbraně, což je pro většinu Američanů něco jako posvátný totem. A to nepočítáme takové v úvozovkách maličkosti, jako je chronická podvýživa milionů pracujících američanů. O tomto problému píší vědecké publikace dokonce i oficiální média. Odhadují, že 13 až 16 američanů ve Spojených státech pravidelně hladoví. Postiženy jsou zejména rodiny s dětmi covidové bláznění, rasová válka, rozdmíchávaná demokratickou stranou, surrealistické lobování transexuálů, to vše patří do téhož balíčku problémů. Zdálo by se, že Trump nemusí dělat vůbec nic, jen hrát golf a čekat, až vyčerpané obyvatelstvo smete demokratickou stranu a přinese mu vítězství v příštích volbách na stříbrném podnose. Po titulek, kdo může Trumpovi konkurovat? Koho vůbec může demokratická strana postavit proti Trumpovi v roce 2024, že by současného prezidenta do té doby bude ovšem nemocnému Bidenovi 280 let a zda bude ještě vůbec při smyslech, můžeme jen hádat. Pak se nabízí současná viceprezidentka Kamala Harrisová. Na začátku její kariéry v establishmentu byl pochybný vztah s ženatým starostou San Francisca. Její působení ve funkci kalifornské generální prokurátorky doprovázely skandály. Těžko říci, jaké zásluhy bude radikálně levicová Kamala schopna představit voličům v roce 2024. O zjevně kabaretních variantách, jako například Meghan Merkel, raději snad ani nemluvit. Manželku prince Harryho začaly lanaři do Bílého domu hned po jejím skandálním rozhovoru s moderátorkou Oprah Winfreyovou. Hashtag Meghan prezidentkou se otevřel veřejnosti. Byla dokonce ohlášena webová stránka potenciální kandidátky. Podprůměrná herečka, která začínala ve filmech pro dospělé a jejímž jediným úspěchem byl úlovek britského prince pod Chomout, opravdu se může stát prezidentkou. Jak jsme viděli při posledních v uvozovkách volbách, nic není nemožné. Megan má správnou biografii, správné pohlaví a hlavně barvu pleti. Otevřeně ji sponzoruje prominentní černý miliardář Taylor Perry a oficiálně opatruje židovská rodina Redstoneů, což jsou vlastníci mediální korporace Viacom CBS. Její šance na poctivé zvolení jsou však absolutně mizivé. Po titulek Represe totalitní moci. Přesto však to se šancemi Trumpa není zase tak růžové. Jeho protivníci mají téměř absolutní administrativní moc a prakticky absolutní kontrolu nad americkým mediálním světem. Pod záminkou Nějaké další pandemie nebo jakoukoliv jinou záminkou, dokonce i globálního oteplování, mohou zamknout voliče doma a uskutečnit třeba celé, v úzovkách, volby skrze korespondenční hlasování. Tento podvod jim vyšel již jednou. Proč by ho nezopakovali? Trump byl nemilosrdně odstřižen od sociálních sítí. Dnes nemá už žádné účty na sociálních sítích. Nejrozšířenější vyhledávače cíleně v úvozovkách odsouvají jeho výroky, rozhovory i názory jeho příznivců. 75 milionů trumpistů v USA a miliony jejich sympatizantů po celém světě, jako by vůbec neexistovaly, tak důsledně jim blokují přístup k informačnímu poli. Aktuálně sice založil svůj nový web, ale to je pouze kapka v moři. Pokud nevytvoří vlastní sociální síť, prakticky nebude slyšet. Svržený prezident se dnes v Mar a Lago setkává s politiky z celého světa. Před pár dny hovořil například s Nigelem Farážem, vůdcem britské strany Brexit. Faráž s ním konzultoval zneužívání distančního, tedy korespondenčního hlasování v Británii a zkušenostech z Francie, kde zatím bylo korespondenční hlasování zakázáno zákonem. Bývalý prezident Spojených států má stále obrovský morální kredit, podporou v uvozovkách normálních mužů a žen po celé planetě. Bylo by dobré, kdyby toto dokázal využít. Spolehnout se na to však nelze. Nastupující v uvozovkách demokratická diktatura udělá všechno proto, aby za tři roky svobodné volby v Americe již neexistovaly. Tolik celý článek.